Přeji všem krásné odpoledne. Po vystoupení pěveckého sboru Krápníček se vám teď představí naši nejmladší školáci, děti z prvních tříd. No a my z první B jsme si pro vás na dnešní vystoupení připravili krátký příběh, ve kterém uvidíte a uslyšíte, co se stalo v jednom nedalekém mraveništi. Já pevně věřím, že tento příběh se šťastným koncem všichni dobře znáte, protože jsme se nechali inspirovat jednou velice známou básničkou Polámal se mraveneček. Co se stalo? Náš kamarád se natroufl spadl z kamene. To nevypadá dobře, měli bychom zavolat doktora. Co se stalo? Někdo mě volal. A jejda, chudáček. Třikrát denně plášek cukru bude chlapí jako lis. Horečku, takhle to dál nejde. Co budeme dělat? Neplakej. Mám nápad, dáme mu studený ob. Jsme měli oslavit. Thank you.
Hezké odpoledne. Dneska v noci, přesně 3 minuty po půlnoci, začíná astronomická zima. Venku to bohužel na nějaké velké mrazy a bohatou nadílku sněhu zatím nevypadá. Tak si pojďme na tu zimu s dětmi z 1. A aspoň zahrát. Zima všude je veliká, všude sníh, všecko let na 3 zámky zamyká. Domy jsou jako dort, všude bílé cukroví, severák, ta silkor, k útoku se hotový. Zima všude je veliká, koho smích nehřeje, tento rýmou odpiká. Kdo si teď nespívá, marně dlaně zahřívá, tak dohrál se mnou sen, bílá závěj, bílý den. Zima je v lese, zima je na hory, na štrpském prase, sneme si na zemi peřinu snese, oudíme se, lepíme se, zima je tady, zima je ve městě, zima nevšady, taky na kůži, děti jsou rády, stříbrem září vítat. Zima na svém mráz chodí bos, průčounům, mračounům, mrznou uši, mrzne nos, chaloupkám za pár chvíl, bílé čepky na svěží, severák se všech styl, zvonů farkáru běží. Zima švihá do senu, dětský smích na bruslích, bílé vločky před